tím, že člověk vleze ze školy, tak z něho není jako žádný Einstein, takže potřeba se furt vzdělávat. A tím, že to tady firma umožňuje, tak je jenom dobře a určitě by se to mělo využívat. Tady tím, že prostě ti lidi jsou fajn a fakt přátelští, tak hned se ti do té práce jde líp. Potom se mi ještě líbí, že tady dělají vedení něco pro zaměstnance, jakoby nějaké akce. Pak pružná pracovní doba, což je taky jako málo kde. Je fajn, když člověk jde po městě, že a může si ukázat, jo, tady na tomto jsem se podílel. Co mě na tom baví, tak asi to, že prostě taky člověk u toho musí přemýšlet, není to jenom nějaká taková práce, kdy to prostě frčí, ale musí se zastavit a popřemýšlet, jak to bude probíhat ta stavba, jestli někde nejde ušetřit, nebo prostě řešit nebo a hledat i ty varianty, jak to jde udělat líp, takže to není nějaký stereotyp.